Slavili 760 let. Kapela Grok má nové album a siloví trojbojaři startovali na mistrovství. Radní Bohumína schválili úpravu zásad pro přidělování bytů v takzvaných domovech s pečovatelskou službou. I o tom v nových zprávách. Vítejte. Poskytnutí dotací a uzavření veřejnoprávních smluv v oblasti sociální a zdravotní. Další stanoviska k doplatkům na bydlení, e-aukce elektrické energie pro městský holding. To jsou vybraná témata prázdninového jednání radních Bohumína. Proběhlo v pondělí 18. července a z programu vybírá radní Věra Palková. Aktualizace zásad pro přidělování bytů v domech zvláštního určení, což jsou takzvané domy s pečovatelskou službou, i to bylo jedním z témat zasedání rady města. Rada města schválila nové zásady pro přidělování bytu v takzvaných domech s pečovatelskou službou. Jde o to, že jsme vypustili podmínku odebírat terénní sociální službu pro zájemce. Z této podmínky se stala záležitost, která je bodovaná, ale nikoliv nezbytně nutná. Pro vysvětlení, jedná se o byty, které jsou přidělovány mimo licitaci na základě bodu přidělených našimi zásadami. Jsou určeny tyto byty lidem důchodového věku, kteří potřebují ke svému životu buď pečovatelskou službu nebo osobu, která jim pomáhá z jejich obslužnosti, ale jinak jsou schopni samostatného života, a také lidi, kteří mají trvalé bydliště v našem městě, anebo to trvalé bydliště mají jejich příbuzní. Jsou to byty bezbariérové, máme jich 49, a to v jednom domě na Chalupách a v jednom domě na Jateční ulici. V současné době jsou 3 byty volné a budou přidělovány na základě aktuální sociální a zdravotní situace daných žadatelů. Takže myslím si, že jsme zjednodušili přístup k přidělení tohoto bytu a všechny zájemce mohu jenom vyzvat, aby se hlásili na Centrum sociálních služeb, kde mohou své přání písemně doložit. Hodnotili jste rovněž finální fázi vzniku městského minimuzea ve Společenském domě ve Starém Bohumíně? Ano, zabývali jsme se také situací související s otevřením naší první expozice městského muzea, která byla 27. června slavnostně otevřena ve Starém Bohumíně pod Zeleným dubem. Do dnešního dne ji navštívilo více než 250 zájemců a chtěla bych pozvat všechny bohumíňáky, aby se podívali na tyto prostory, ve kterých je vystavena celá řada velmi zajímavých fotografií, dokumentů, map a dokladů souvisejících s historií našeho města. Také jste se věnovali otázce bydlení, konkrétně výpovědi z nájmu bytu, a to v souvislosti s dluhy. Ano, jedná se o tradiční materiál. Tady bych ráda pochválila všechny naše nájemce, protože disciplina v placení nájemného se neuvěřitelně za dobu, kterou působím na radnici, zlepšila. Tuto radu města jsme schvalovali pouze jednu jedinou výpověď z nájmu. K těm výpovědím se přistoupí teprve tehdy, když nájemník dluží více než 3měsíční nájemné a nespolupracuje s naším majetkovým odborem na tom, aby ten dluh uhradil. Takže velká pochvala za disciplinu pro všechny nájemce městských bytů. Bohumín má 760 let. První domnělá písemná zmínka pochází z formulářové sbírky královny Kunhuty a nejčastěji se uvádí rok 1256, i když k osídlení oblasti došlo dávno předtím. Výročí se slavilo ve Starém Bohumíně, ke kterému se zmínka pojí. Program nabídl kapely, scénu pro děti, stánky, kolotoče a neplánovaně také déšť.
Pokud platí, že když prší, padá z nebe štěstí, pak si ho starobohumínští nabrali na mnoho let dopředu. Déšť doprovázel oslavy prakticky po celou dobu. Lidé přesto na náměstí přišli. Hlavně místní bohumínské skupiny, aby se prezentovali, když to jsou oslavy 760 let Bohumína. Pozvali jsme spoustu prodejců, kolotoče, aby se zabavili děti. Akorát nám to trošičku zkomplikovalo počasí, ale lidi přišli a za to jsme moc rádi. Přichází hrozný gepard! Vidíte našeho cvičeného gepard? To jsme viděli, co náš gepard? Hele! Každá kulturní akce se vydaří. I když prší, přijdeme vždycky všichni. No a držíme tak pospolu a tak, jak by mělo být asi. No do školy jsem tady chodil. Líbilo. Koupaliště jsme tady měli. Vedle koupaliště jsem bydlel. Jednak je to moje rodiště. A potom, že je to tady takové menší, takové jakoby soukromnější a lidé se tady víc znají. Starý Bohumín je jednou ze sedmi městských částí Bohumína. Co do počtu obyvatel je čtvrtou největší, žije tu na 1400 lidí. Okolí náměstí je památkově chráněným historickým jádrem, bohatým na středověké nálezy. Oslavu výročí si nenechala ujít ani jedna z nejstarších místních pamětnic, 89-letá paní Hildegarda. No jaký byl, no to kto já nevím, protože jsem byla malé dítko, ale změnilo se to k lepšímu a je to lepší, pěknější. Koupaliště, jo, tam jsem se jako tak bydlela u toho koupaliště, teď tam je povodí Odry. Koupaliště jsme tam měli fajnové. A tramvajem jste jezdila? No to víte, že jo, Ale hodně se chodilo i pěšky, jsme do Nového Bohumína chodili pěšky na trhy, tak jako. Tady jsem se ve Starém Bohumíně narodila, moc se mi tady ve Starém Bohumíně líbí, určitě bych se nikam neodstěhovala a určitě zůstanu tady, až teda odejdu z tohoto světa. Teď se to tady opravdu krásně opravilo všechno a je to tu fajn. K výročí jsme vydali nové svíčky, vydali jsme pohlednice, hrníčky, o které je největší zájem, novou knihu a ještě jsme vydali krásné leporelo. Možnou budoucnost Bohumína naznačovaly výtvarné práce školáků na téma, jaké město bude, až oslaví tisíc let. Historii zase připomínala galerie dobových fotografií pod širým nebem. Jsou z alb sběratele Jiřího Spáčila. Místní i přespolní zavítali rovněž do expozice Nového městského muzea. Oslavy se protáhly až do noci. Zahraje Děda Mládek Illegal Band, završí to kapela Grok a před Dědou Mládkem vystoupí kapela Scheiter, která je také hodně oblíbená. Tři a půl milionu korun letos Bohumín investuje do výměny starých oken školních budov. Nahradí je několik stovek nových plastových. V půli července začala rozsáhlá část v budově základní školy ve Skřečoni. Druhou etapou pokračuje výměna oken v hlavním pavilonu. Náklady jsou přibližně 1 milion korun. Podobné množství peněz si vyžádala další část výměn oken v Masarykově škole. Teď tam nastupují zednické práce, podobně jako ve škole na třídě Edvarda Beneše. Zahájení se připravuje v budově v Bezručově ulici. Na všech místech mají stavební práce skončit ještě o prázdninách. Do zvuky silných větrů, bouřek a srážek jsou stále patrné. Hasiči ze Starého Bohumína s pomocí plošiny krajských hasičů odstraňovali nalomené větve ze stromů v Šunichalské ulici. Hrozil jejich pád na chodník a zranění pěších. Podobné bezpečnostní zásahy nejsou letos v létě ojedinělé. Jen o kus dál provádí ořezy supermarket, na jehož pozemku se nachází několik vzrostlých lip. Dolu musejí suché a silným větrem nalomené větve.
Některé stromy jsou bohužel v havarijním stavu. A v ulici na Úvoze v Záblatí zahradníci pokázali břízu, která se vyvrátila. V místě se před pár dny zranil cyklista, když najel na spadenou větev. Léto ve znamení změn. Knihovna v Novém Bohumíně přidala regály, zejména pro naučnou a doporučenou školní literaturu a aktuálně pro detektivky. Rozšířila tím nabídku knih, ze kterých si návštěvníci mohou vybírat osobně. V novém zázemí najdou také časopisy. Úpravy jsou předzvěstí větších změn. Do podzimu zde přibude dalších 70 metrů úložné plochy. Stavebními úpravami vznikne nová místnost, spojením kuchyňky a části skladů. Samostatný prostor tak získají detektivky, žánr fantasy a sci-fi. Knihovna do úprav investuje 150 tisíc korun. Osm roků čekali fanoušci poctivé rockové muziky na nové album. Dočkali se. Bohumínská kapela Grok vydává desku Mona Lisa ze Stodolní. Zůstala na ní věrná stylu minulých let a dodala k němu nové prvky. Na albu je 15 původních písniček, včetně duetu a bonusu. Kapela letos v srpnu oslaví 22 let na scéně. On my head, tenhle grok je pořádně silný. Směs tvrdých rokových pecek a balad funguje nejen na domácí publikum. Od posledního alba Vysala je uběhlo několik sezon. Dost času pro novou muziku a pro nové texty. Mona Lisa ze Stodolní míří k posluchačům. Toto album je nové, je podle nás nejlepší, jaké kdy vzniklo. Je něco tvrdší, ale posluchači tam najdou i krásné balady, pomalé věci. Grok hraje ve složení Dalibor Halamíček zpěv, Martin Sitek, Mirek Satora a Jan Valuštík kytary a Roman Horníček bicí. Na hudbě pro nové album se podíleli všichni. Texty napsali Martin, Roman a Dalibor. Tak v našem případě se muzika rodila postupně, jako dlouhodobě byl to takový časozběr. Podělili se na ní všichni členové kapely. Martine, vraceli ti hodně zpátky třeba ty skladby? Vraceli, to oni dělají pořád, ale už jsem na to zvyklý, takže už se nerozčiluju, v klidu to předělám nebo přinesu to samé znovu a oni už zapomenou, že to vraceli a jsou rádi, že to je super. K tvrdým rokovkám patří titulní Mona Lisa ze Stodolní nebo Zubatá. Skupinu autorských balad rozšiřují třeba duet Dál mizím s tebou nebo Bloudím v tobě dál. Já myslím, že v těch textech byste mohli slyšet úplně ovšem, když to tak vemu celkově, život, problémy v životě, něco je i na mě ušito, jak tady kluci udělali, takže já myslím, že tam opravdu posluchači najdou úplně vše. Nejbližší je pro mě bonusovka, kterou jsem vlastně složil celou i hudbu i text. Hudebně na albu s Grogem spolupracovali Petr Bodnár, Libor Sitek a mladé zpěvačky Veronika Horníčková a Michaela Prchalová. Spolu s nimi ještě další dvě známé tváře. Hlavní host, co se týče zpěvu, tak jsme pozvali Moniku Agrebi, kterou určitě lidé znají, a můžu říct, že teda perfektně se mi s ní zpívalo a jako spolupráce byla úplně úžasná. A kromě Moniky na albu posluchači můžou slyšet výborného kytaristu Andonise Civopulose, který s náma už v minulosti spolupracoval. A výborná zpráva pro hudební fanšmekry je ta, že Andonis přijede i na náš křest. Album Mona Lisa ze Stodolní je pátým v pořadí z dílny bohumínské kapely. Některé z novinek už zazněly na letních koncertech, další budou ještě o prázdninách. Ta deska vznikala 8 let, vy jste se opakovaně zavírali do hudebního studia, ještě pořád tu muziku můžete slyšet? No, teď už ji neposloucháme, já osobně teda moc ne. Dám si nějaký odstup časový a pak si pustím CDčka a zhodnotím, jestli se to fakt povedlo nebo ne. Teda. Teď si to hlavně užíváme na veřejných koncertech, takže tam to hrajeme rádi, ale poslouchat to moc nemusíme. Křest bude 13. srpna letošního roku v rámci pivních slavností, které se budou odehrávat v areálu hobbyparku Bohumín.
a z okolností to bude na den 22 let od prvního vystoupení skupiny GROK. Heč. Sociální zařízení v Bohumíně navštívila náměstkyně ministryně práce a sociálních věcí. Zuzanu Jenčke-Šteklovou zajímalo například fungování Centra mladé rodiny Bobeš. Zařízení má od rezortu titul Organizace pro činnost v oblasti prorodinných aktivit a stejně tak pověření k výkonu sociálně právní ochrany dětí. S pomocí i dotací ministerstva práce poskytuje zázemí například pěstounům, kteří se starají o děti v ohrožení. Nyní usiluje o grant pro tzv. Mikrojesle. Náměstkyně Šteklová má na starost nový zákon o sociálním bydlení. I na tohle téma znovu mluvila se zástupci města i v souvislosti se startovacími byty v Pudlově a soukromými ubytovnami. Těch oficiálních je v Bohumíně 10. Nejen v divoké přírodě se v uplynulém týdnu ocitli prázdninoví kolotočáři. Velký letní projekt je v pondělí zavedl do meandru Odry. Na břehu řeky podnikli dobrodružství na Madagaskaru. Poznávali vycpaná zvířata a zvířecí kůže, rostliny, házeli na cíl, jezdili na koni. Program připravilo Sdružení hraniční meandry Odry a ochránci přírody z Havířova. Ve středu se kolotočáři vydali mimo město. Zavítali na hrad Štramberg. Volnočasový projekt pro děti míří do finále. Prázdninový kolotoč ve městě končí 29. července. Bohumínští promluvili do mistrovství Evropy Masters v silovém trojboji. Za šampionátem se sjelo do Plzně 120 mužů a žen starších 40 let. Za starobohumínský oddíl té je Viktorie nastoupil Martin Turek a za klub powerlifting Raspberry Bohumín Pavel Malina a Karol Brečka. Martin Turek si přivezl bronz, Pavel Malina zlato. 44-letý Martin Turek startoval ve váhové kategorii do 83 kg. V dřepu se musel spokojit se základním a jediným povedeným pokusem 245 kg. Za to v benchu mu vyšly všechny a ze 195 zvýšil na 205 kg. Za obě disciplíny získal takzvaný menší stříbrný kov. Mezi jednotlivými pokusy byla pauza pouze 6 minut, takže člověk se musel dřepnout, sejít z pody a odvázat se, chvilku si vydechnout, a to chvilku vydechnout opravdu nebylo, protože musel se znova začít vázat a jít zpátky na podium a dělat druhý pokus. Myslím, že to vzalo síly nejenom mně, ale všem soupeřům. Pozved dotáhl na 225 kg, celkově 675 kg a pro závodníka té je Viktorie Bohumín v konkurenci dalších pěti siláků, mimo jiné z Francie a Litvy, bronzová medaile. Druhý skončil Rumun, ovšem pouze tím, že jsme zvedli stejnou váhu a vážil o 38 dk méně než já. Tříměsíční přípravu na šampionátu zhodnotil také 56-letý Pavel Malina. Závodník klubu powerlifting Raspberry Bohumín zhodil. Z váhové kategorie do 66 se přesunul do 59 kg. V dřepu dal 170, v benchi 95 a v mrtvém tahu 160 kg. Celkem v trojboji 425 kg a zlatá medaile. Už v dřepu měl smělé plány. Druhý pokus jsem opakoval, ten už jsem měl uznaný, potom jsem chtěl nahlásit o 15 kilo více, ale bohužel tam byla nějaká technická chybička, takže mi tam nahlásil jenom o 5 kilo více, takže jsem skončil na 170, jinak bych 180 dělal úplně lehce, protože jsem na tréninku dělal 182 krát. V tom bench pressu tam jsem dal třetím pokusem taky 100 kilo, ale byla tam asi taky nějaká chybička, bylo to neuznané 2:1. No a ten mrtvý tah, tam můžu být celkem spokojený, protože jsem prakticky v té nižší kategorii dělal zhruba takový výkon, jako jsem dělal tenkrát ve vyšší kategorii. Na soutěži startovali závodníci přibližně 15 zemí starého kontinentu. Přestože v Pavlově kategorii byly další nominace, nakonec zůstal sám. Motivace ale nechyběla. V tom dřepu, tam jsem původně plánoval dělat český rekord ve dřepu, ten je 180. No, takže tady mi to nevyšlo a můžu to zkusit ještě jednou. Za 2,5 měsíce se chystám na mistrovství světa do Talínu, do Estonska, tak doufám, že tam se mi to povede.
Pro klubového kolegu, bývalého vzpěrače Karola Brečku z Bohumína, byla tahle soutěž teprve druhým startem v jeho kariéře trojbojaře. I když bez medaile 450 kg v 55 letech je dobrý výkon. V letním kině v parku pokračuje maraton filmových minifestivalů. V aktuálním týdnu nabídne České léto. K3 uvádí snímky Lída Bárová, Rudý kapitán, Fotograf nebo Zakázané uvolnění. Promítání začíná v 21 hodin a 20 minut. Program najdete na webu k3bohumin.cz. Prázdninový kolotoč jde do finále. V posledním červencovém týdnu dětem nabídne například setkání s vodáky. Gondoliéři Slezských Benátek se ocitnou u vodní plochy v areálu Glinoč v úterý 26. července. Odjezd na kolech z náměstí před radnicí směr Skřečoň je v 8 hodin a 45 minut. Dobrovolní hasiči se utkají o pohár Hrady města. Za soutěží v požárním útoku se v sobotu 30. července sjedou na fotbalové hřiště do Vrbice. Klání zařazené do Moravskoslezské ligy začíná v pravé poledne. Zve sbor dobrovolných hasičů Vrbice. Prvorepublikový bunkr na trati u Starého Bohumína má výročí. 80 let od jeho betonáže připomenou prohlídky v sobotu 30. července od 14 do 18 hodin. Večer pak od 20 hodin do půlnoci co 20 minut nevšední noční prohlídky a venkovní promítání dobových snímků. Jak dnes už zaznělo, Bohumín si v letošním roce připomíná 760. výročí první písemné zmínky. Historii města mapuje dokument, který uvádíme v repríze hned po zprávách. No a další prázdninové zajímavosti tak ty nabídneme opět za týden, jak jste zvyklí ve stejný čas a na stejném místě. Na viděnou.